Dobrý den, dnes uvidíte, jak se Česko zbavuje ruského majetku a jaké má Míra Ševčík koníčky. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 27.6. Prigožin je momentálně jediný oficiální ruský vývoz. A my jdeme na krátký přehled zpráv. Po Singapuru také USA první americké firmy nabízejí maso z laboratoře. Stejně jako smažený hmyz, i uměle vytvořené maso se začíná rozšiřovat po světě. Těším se, až přijde k nám ve formě od Jiřího Babici. Když nemáš laboratoř, vypěstuj to v akváriu. A když nemáš akvárko, udělej to ve sklepě. A pak zjistíme, že ani ty buňky, ze kterých to pěstujeme, nebyly kuřecí, nýbrž Halina Pavlovská. Je to moc? Praha se po letech ignorace dočkala oficiální návštěvy prezidenta. Ano, naše zpustošená, vyloučená a ignorovaná lokalita se konečně může pyšnit tím, že ji navštívil člověk, který tu bydlí. To je geniální koncept a když už jsme u toho, víte kam já? Letos pojedu na dovolenou do Prahy. Protože kašlat na prázdniny v Česku, letos jsou in prázdniny v Praze. Jenom teda prosím, vydláci s nášivkami Wagnerovy skupiny, vás se to netýká. Wagnerovci předají těžkou techniku ruské armádě. Završení celé Wagnerovské revolty, když už o tom mluvíme, působí, jako by se jednalo o partu zlobivých výrostků, co udělali bordel během přespávačky, takové té klasické u kámoše. A jediné, co se jim stane, je, že přijdou ohračky. A jeden z nich dostane zaracha v Bělorusku. A všichni doufají, že to je snad naučí sestřelovat si takhle drze bitevní vrtulníky. O fascinujícím víkendovém pochodu na Moskvu, který skončil tak velkolepě, jako kdyby si Harry Potter po 10 minutách zlomil nohu, jsme tady mluvili už včera. Západní země celý ten chaos jen přinutil víc tlačit na pomoc Ukrajině a zároveň urychlit odstřižení se od Ruska. U nás doma se pořád hledá mimo jiné ten ztracený ruský majetek. České úřady hledají ukrytý ruský majetek, práce jim komplikuje anonymita daňových rájů. Ano, někdy je těžké ten ruský majetek najít, ale občas, když se dá pár chytrých hlav dohromady, se zadaří. Akademický senát Vysoké školy ekonomické v Praze vyslovil souhlas s odvoláním děkana Národohospodářské fakulty Miroslava Ševčíka. Učinil tak na návrh rektora, který kritizoval jeho chování na veřejnosti, včetně účasti na protivládní demonstraci. Je to tak. Z nějakého důvodu víme, kdo je děkan jedné z fakult největšího gymnázia v Praze. Což už je první indicie, že je tady něco špatně. Ostatně, schválně, kdo doteď věděl, jak se jmenuje rektor Vysoké školy ekonomické. Nebo jakýkoliv jiný rektor, když už jsme u toho. Ale pana Ševčíka známe skoro všichni. Je to možná trošku hr ho rovnou označovat za proruského. Na druhou stranu, tyhle přezdívky si prostě vysloužíte, když říkáte věty, jako je tahle. Těsně po odhalení Vrbětice Ševčík vyjádřil tak, že věří víc Putinovi než vedení BIS. Tak já osobně plukovníkovi Koudelkovi, který obdržel vyznamenání CIA, nevěřím ani to, že se jmenuje Koudelka. Ne, že bych Putinovi věřil všechno, ale že se jmenuje Putin, tomu věřím. Což je jeden z mnoha důvodů, proč se spousta lidí, včetně rektora PŠE, pořád nevíme jeho jméno, co, snaží Ševčíka zbavit. Tím nejkřiklavějším je jeho špatně skrývaná vášeň pro navštěvování muzejních expozicí mimo otvírací dobu. O čemž se samozřejmě včera na akademickém senátu mluvilo. A své k tomu řekl i Ševčík. Já musím ještě konstatovat, že pořád běží ten narrativ, že jsem se zúčastnil něčeho u Národního muzea. To vůbec není pravda. Koneckonců jste dneska slyšeli, že ten člověk, kterého jsem pomohl zachraňovat a který jak si tady u toho byl, tak vysvětlil všem, co jsem tam dělal, že jsem šel ze spodu z Václavského náměstí a že jsem mu pomohl pouze identifikovat policajty, kteří ho zmlátili. Ano, je to v podstatě superhrdina, který chodí náhodně kolem a zachraňuje lidi velmi podivným způsobem. Ale třeba má jenom nějaký podivný kurz první pomoci, který říká, že když chcete někomu opravdu pomoct, máte se snažit strhnout ukrajinskou vlajku na muzeu a do toho 10krát opakovat Ave Putin. Ne, na tohle nejsem expert. Nicméně těch důvodů k Ševčíkovu odvolání
je mnohem víc a tak trochu souvisí s Ševčíkovou obhajobou. Nebo obhajobou. S věcmi, co říká. Tak já to vidím jednoznačně jako politický nátlak. Ano, všichni ho chtějí chudáka zničit, vždyť akademická půda je svatá, tam žádná politika nepatří. Leda by tam přitáhl sám Ševčík. Volte Trikoloru. Ševčík využil kontakty na VŠE pro agitku, tvrdí bývalí studenti. Ano, tenhle svůj roztomilý koníček potom tahá i na náměstí. Byl jsem vyzývám, abych byl slušný. A to, co jsem teď slyšel, musím konstatovat, že Fiala je hňup. Moc pěkné. Z toho ta akademická neutralita přímo stříká. Ale každý máme právo na nějaký politický postoj. To je úplně v pořádku. Pan docent se jen bránil. Fialo, nejsem žádný ruský troll. Byl jsem dřív než ty, který protestoval proti ruské okupaci ještě dávno před listopadem 89. Samozřejmě, pro pát režimu nejvíc udělal Ševčík. Pak dlouho nic, možná Havel a pak už vůbec nikdo. Jen ten boj s režimem byl v Ševčíkově podání trošku bizarní. Ze spisu vyplývá, že se na přelomu let 87 a 88 na několika konspiračních schůzkách sešel s vojenskou rozvědkou, která ho chtěla využít v zahraničí, konkrétně v Rakousku, na Vídeňské univerzitě, kam se Ševčík chystal na stáž z VŠE. Zpravodajci v dokumentech, které zůstávaly i dlouho po revoluci v utajení, zmiňují Ševčíkovu ochotu ke spolupráci a charakterizují ho jako iniciativního, pracovitého, zásadového a svědomitého člověka. Z jejich námluv ale nakonec sešlo. Zpravodajci totiž zjistili, že jim Ševčík zatajil emigraci v rodině. Ale to je opravdu jen pro dokreslení situace. Hlavním důvodem, proč akademický senát umožnil svým včerejším hlasováním odvolat Ševčíka, je totiž jeho mizerná práce. Jeho fakulta nemá dobré vědecké výsledky a také se tam hlásí čím dál, tím méně lidí. Mezi lety 2010 a 2018, kdy pan Ševčík vykonával své první dvě volební období, zaznamenala Národohospodářská fakulta dramatický odliv studentů, jejichž počet podle výročních zpráv poklesl o neuvěřitelných 49%. Uvidíme, jestli ho rektor Dvořák nakonec opravdu odvolá. Ha, už jsme mu přišli na jméno. Ještě před rokem totiž mluvil trochu jinak. Rektor VŠE Ševčíkovy výroky pomáhají tříbit názory na svobodné akademické půdě. Ano! Ševčík tříbí názory. Pro tenhle účel doporučuji, aby každou vysokou školu v Česku vedlo retardované sele, aby si studenti mohli lépe třídit názory a cítit se oproti němu, myslíme tomu seleti, lépe. Pokud Ševčík opravdu přijde o místo, má před sebou jistě světlou budoucnost. Buď může přestoupit na vysokou školu života, kde už mu drží místo, nebo se živit jako figurant na kadeřnickém učilišti, anebo se věnovat jiným koníčkům, jako focení se s předními neonacisty. Nebo může jezdit v protisměru dálnice s modrým majáčkem. To všechno určitě udělá méně škody, než vést studenty. Minimálně v jeho podání. A je tu komentárium. Ale než se dostaneme ke komentářům, v rubrice pro náměty od členů se dnes dozvíte nejžavější novinky ze světa tlustých lidí. Takže pokud jste to ještě neudělali, neváhejte se a přidejte se, nebo přijdete o takovéhle klíčové informace, které navíc vyhledáváme a komentujeme na vaši žádost. Je to tak. Je to něco jako komentárium, až na to, že je to opravdový díl. Ne, opravdový díl ne. Opravdová zpráva. Tohle jsou jenom vaše komentáře. Takže šup, odebírat, zaplatit a jedem. Nicméně, teď k vašim komentářům. Neposílejte žádné peníze, opakuji žádné peníze, píše Dave Lister. Dokud nebude zveřejněn obličej kameramanky, máme silnou vyjednávací pozici, kdo to poruší je zrádce a kolaborant a podle toho s ním naložíme. Agent 00074, už ty drogy neber. Ne, Dave Lister je samozřejmě v pořádku. Obličej kameramanky my zveřejníme, že? Říká, že možná. Někdy. Určitě na něj dojde. Ahoj, Luďku. Každé ráno s námi jezdíš do školy autobusem. Já a můj učitel se vždycky příjemně naladíme poté, co projdeme kolem nasraného autobusáka. Prosím, nepřestávej, potřebujeme tě. Jakože já jsem autobusák? Že si tě pouští v autobuse. Že mě pouští v autobuse? A nasírají tím autobusáka? Ne, zlepší si tím náladu, protože
A jak v tom, já vím, že si mě pouštějí, ale jak v tom hraje, jakou roli v tom hraje ten nasraný autobusák? Já vypadám jako nasraný autobusák, nebo to sere autobusáka, nebo oni serou autobusáka, nebo autobusák je nasraný a předtím a potom, ale předtím jim to nevadí, nebo potom jim to nevadí, já tomu nerozumím. A tak jsou to jenom školní ty, no. Petr Slajšl píše, kdo sleduje pravidelně USL, tomu kameramanka neunikla ve videu, kde panu Staňkovi blahopřejí jeho kolegové k narozeninám, včetně kameramanky. Ano, a to je to, pan tady Šlejsl našel velkou věc, skutečně je to tak, kameramanka už jednou v záběru byla a podívejte se, jak to vypadalo. Ano, tady vidíme její ruku a mobil a kus hlavy a to je všechno a tamhle jsem já. Řekněte, není to krása. A to je všechno. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor. Odebírejte, sledujte jiná videa a posílejte peníze.